lidi, dneska se podíváme na duel deck Merfolci proti Goblinům. Co obsahuje toto balení? Obsahuje dva 60-karetní balíčky, dvě krabičky, nějaký pravidla a dva žetony na počítání životů, respektive kostky. A v této krabičce nalezneme reprinty některých starších karet nebo i nové arty u některých karet, potom prémiové foily a spoustu dalšího. Tady máme k dispozici základní pravidla, kdybychom si chtěli něco ujasnit. Master of Waves a Warren Instigator jsou prémiové foilové karty. Oba mají alternativní obrázek. Pak máme k dispozici dva balíčky, Merfolčí a Goblinní. Tady mi trošku vylítly kostky. Škoda, že nejsou červený a modrý, aby pasovaly k jednotlivým balíkům. Pak tady máme krabičku, kterou si asi můžeme složit. A schovat si tam příslušný balíček. Tohle bude pro Merfolky. A tohle bude ještě pro Gobliny. A tady bychom měli najít příběh, informace k dekům. Tady máme už výpis jednotlivých karet, které se nacházejí v každém balíčku. Pojďme se teď podívat na jednotlivé balíčky. Udělal jsem si tu radost a schoval jsem si balíčky do krabiček, abych zjistil, jak se tam krásně vejdou. Vidíte, že tam je i docela rezerva pro další věci. Začneme Merfolkama. Takže jak jste viděli, Master of Waves, prémiová foilová karta, za tři jakýkoliv jednu modrou, 2/1 Merfolk, který má protekci proti červený, dává +1/+1 všem elemental creaturům, který máte pod kontrolou, a když přijde do hry, tak vám dá 1/0 elementála za každý devotion k modrý, to znamená, podle toho, kolik budete mít modrých symbolů na stole, tolik dostanete elementálů. Harbinger of the Tides, za dvě modrý, 2/2, můžete ji hrát, jako by měla flash, když doplatíte dvě jakýkoliv. A když přijde do hry, tak můžete vrátit taplou příšeru soupeřovi zpátky do ruky. Master of the Pearl Trident, za dvě modrý, 2/2, která buffuje všechny vaše merfolky o 1/1 a dává jim Island Walk. Dále tu máme Tidewinder Mage, za dvě modrý, 2/2. Když přijde do hry, tapnete určitou červenou nebo zelenou příšeru soupeřovy kontroly a ta příšera se neotapne, dokud kontrolujete tohle Mage. Wake Treasure je příšera, která má sílu 1/1, za dvě jakýkoliv jednu modrou, ovšem pokud vstoupí do hry, pokud se vám otapne permanent pod vaší kontrolou, tak dostane +1/+1 do konce kola. Merfolk Sovereign, za jednu jakoukoliv dvě modrý, 2/2, opět dává vašim merfolkům +1/+1 a zatapnutí dělá z jednoho merfolka neblokovatelným. Pak tu máme kouzlo Engulf the Shore. Za tři jakýkoliv a jednu modrou vrátí všechny příšery do ruky, které mají toughness menší, než je počet islandů vaší kontroly. Dalším instantem je Misdirection, za tři jakýkoliv a dvě modrý. Ovšem, pokud chcete hrát tuhle kartu bez zaplacení jeho mana kostu, můžete exilnout modrou kartu z ruky a změníte cíl určitého kouzla.
Mindspring je karta, která vám dá možnost si natáhat tolik karet, kolik budete mít k dispozici volných many. Pak tu máme příšeru za jednu jakoukoliv a dvě modrý nebo zelený, v našem případě určitě za dvě modrý. Jedna jednička, která má Island Walk, a pokud dá combat damage do hráče, tak si táhnete tolik karet, kolik dala damage. Pak tu máme k dispozici uncommon karty za dvě jakýkoliv a jednu modrou Rootwater Hunter, Merfolk 1-1, který umí, že za tapnutí dá jeden damage do příšery nebo do soupeře, respektive do hráče. Ten se tam nachází dvakrát. Merou Rage Ray za dvě many jakýkoliv a jednu modrou pumpuje vaše Merfolky o kusy na plus jedna. A když zahrajete Merfolka, tak si můžete tapnout nebo otapnout určitý permanent. Concentrate za dvě jakýkoliv a dvě modrý si táhnete tři karty. Triton Tactics za jednu modrou. Celkem dvě příšery dostanou plus 0 plus 3 do konce kola. Otapnete tyhle příšery. A pokud nějaká příšera, kterou jste napumpovali, bude blokovaná, tak můžete zatapat dané blokery, které se neotapnou v příštím kole. Tidal Courier za tři jakýkoliv a jednu modrou, jedna dvojka, která dělá, že když přijde do hry, ukážete vrchní čtyři karty a dáte si všechny merfolky do ruky, zbytek si dáte do spod balíčku. Potom ještě umíš za tři jakýkoliv a jednu modrou si dát flying. Ten tam je taky dvakrát. Merfolk Wayfinder za dvě jakýkoliv a jednu modrou, jedna dvojka flying. Když přijde do hry, ukážete vrchní tři karty a dáte si všechny islandy do ruky, zbytek do spod balíčku. Merfolk Looter za jednu jakoukoliv jednu modrou, jedna jednička, a za tapnutí si táhnete kartu, poté jednu kartu vyhodíte. A pak tu máme sérii commonů. No a na závěr máme k dispozici i pět tokenů, elemental tokenů. A poté nějaké země. Tady ta země dělá za pět a jednu modrou a obětování, že si táhnete dvě karty. Pak máme dvě cyklící země. A potom 20 basic landů. Takže tohle byly merfolci v modrý barvě. Teď se půjdeme podívat na to, co skrývají goblini. Takže prémiová foilová karta byl Warren Instigator, nebo respektive je, za dvě červený, jedna jednička, která má double strike. Když dá damage do soupeře, můžete si dát goblina z ruky do hry. Pak
máme Goblin Diplomata za jednu jakoukoliv jednu červenou 2/1, která umí, že za tapnutí musí každá příšera útočit v tomhle kole. Goblin Rebel Master za 2 jakýkoliv a 1 červenou způsobuje to, že všechny vaši goblini, krom něho, musí útočit každý kolo. Na začátku kombatu si dáte 1/1 goblina, který má haste, a když Goblin Rebel Master útočí, dostane +1/+0 za každého útočícího goblina. Goblin Chieftain za 1 jakoukoliv 2 červený, 2/2 s hastem, který pumpuje všechny vaše gobliny o +1/+1 a dává jim haste. Goblin Goon za 3 jakýkoliv a 1 červenou 6/6, která nemůže útočit, pokud nemáte víc příšer než hráč, který brání, a nemůže blokovat, pokud opět nemáte víc příšer než hráč, který útočí. Goblin Razor Runners za 2 jakýkoliv a 2 červený 3/3, který umí za 2 many a obětování země si dát na sebe 1/1 žeton, a na začátku vašeho endstepu můžete dát damage podle toho, kolik má +1/+1 žetonu na sebe. Ten damage dáváte do hráče. Krenko Mob Boss za 2 jakýkoliv a 2 červený 3/3 Legendary Goblin, který za tapnutí vytváří x1/1 goblinů podle toho, kolik máte goblinů pod kontrolou. Relentless Assault je sorcery za 2 jakýkoliv a 2 červený, odtapne všechny příšery, které útočily v tomhle kole, a poté po vaší main fázi získáte další combat fázi, která je následována další main fází. Máme zde i rare artefakty Brittle Effigy za 1 jakoukoliv. Artefakt, který pak za 4 jakýkoliv atapnutí a exilenutí Brittle Effigy exilenete určitou příšeru. Takže se můžete zbavit té nejnepříjemnější hrozby soupeře. Goblin Charbelcher za 4 many jakýkoliv. Artefakt, který pak za 3 many a tapnutí způsobí to, že ukazujete vrchní karty z balíčku, dokud nenarazíte na zemi, a následně Goblin Charbelcher dá tolik damage, kolik jste otevřeli karet. Pokud jste otočili mountain, tak dá 2násobný damage. Teď nám začínají uncommony. Prvním z nich je Ember Howler za 2 červený, je to 2/2, která umí za 1 manu a obětování dát 2 damage do hráče nebo do příšery. Battle Squadron za 3 jakýkoliv a 2 červený goblin, který má flying, a jeho síla a útok se odvíjí od toho, kolik máte příšer pod kontrolou. Goblin Glory Chaser za 1 červenou 1/1 goblin, který má Renown 1, a pokud je renownutej, tak má Menace. Gempalm Incinerator za 2 jakýkoliv a 1 červenou je to 2/1 a má Cycling za 2 many. Když ho procyklíte, tak dá X damage do určitý příšery, kde X je počet goblinů na stole. Goblin War Driver za 2 červený 2/2, která má Battlecry. Který se tam nachází 2x. Pak máme Goblin Ringleadera za 3 jakýkoliv 1 červenou 2/2 haste. Když přijde do hry, odkážete vrchní 4 karty a dáte všechny gobliny, které naleznete, do ruky, a zbytek do spod balíčku. A Goblin Grenade Sorcery za 1 červenou, jako přídavnou cenu k tomuto kouzlu musíte obětovat goblina a následně můžete dát 5 damage do příšery nebo do hráče. Cleaver Riot za 4 jakýkoliv a 1 červenou
příšery ve vaší kontrole dostanou double strike. Hordelink Outburst za jednu jakoukoliv a dvě červený sorcery, která vytvoří 3-1-1 token gobliny. No a pak tu máme zase sérii commonů. No a na závěr se zde nachází i 5 goblin tokenů, které budete během hry produkovat. Pak už přichází země, non-basic Blighted Gorge, která za 4 jakýkoliv jednu červenou a obytování dává 2 damage do příšery nebo do hráče. A země, která má cycling. Pak zde naleznete dalších 20 mountainů. Tak, to byly goblini a merfolci. Viděli jste sami, co všechno obsahují jednotlivé balíčky. Do komentářů můžete napsat, který balíček se vám líbil víc, který byste raději chtěli hrát. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like a pokud budete chtít vidět další videa, odebírejte náš kanál. No a jestli vás zajímají jednotlivé ceny karet, můžete navštívit webové stránky Černého rytíře, kde naleznete ceny. Děkuji, že jste sledovali a příště naslyšenou.